Já nevím, jestli tam je vidět pořádně ten detail, ale ten detail těch párků, já nechápu, že tohle je čokoláda a hrozně se těším, až to ochutnám. Na čokoládce teďka najdete prostě i tady tyhle ty párečky, klobásky, kravinky, ale divně ne, jak to úplně svlíkneš, to je jak striptýska prostě v Albertu, když 3 striptýsky prosím, a oni by ti dali tohle, tak nepoznám, že to není. Jež, ale to voní úplně nádherně. A ta struktura, podívej, jestli máte nějakého jako milovníka doma masa, párků, klobásek a takových věcí. Tohle je úplně jako, a já jsem má rád i čokoládu samozřejmě. Tohle je top. No tak kámo. Já si nedělal jsem ty fakt. Podívej na ten vnitřek, ne? Jak jsou tam ty oříšky vevnitř. Jo. Ochutnej to. No. Dobrý, že? Vůbec bych nečekal, že to takhle bude chutnat. Jsem čekal, že to bude mít nějakou divnou strukturu, jako, že na úkor toho, jak to hezky vypadá, tak ta chuť bude ztrácet. Tohle je jak nějaká dobrá tyčinka, jak Snickers, kdybych si koupil. Že něco prostě, kdybych si tohle koupil jako tyčinku zabalenou na je to hodně dobrý. To mazec. Ale jako to trošku palí. Má to takový dojezd. Pikantní klobáska.